Ahybítětá, mé jméno je Buk a já vás tam u videa ze hry Guild Wars 2 Path of Fire. Dnes se podíváme na další epizodu, na další celou kapitolu Living World Season 4 s názvem Start to Guide Us. Vyšlo to nedávno, na YouTube se to objeví půl asi to chvilku bude trvat, protože tam ještě mám nějakou zásuvu z těch předchozích částí. Ale my se dneska podíváme ne na Path of Fire, ale na Living World Season 4 a tady tu poslední nejnovější část. Aktivujeme si ji. Uh, I mean, they me. how fast can you get to Jahai? Why? Well... Zaim uh, is hosting a summit for all the different Elonian factions to figure out what to do now that Joko's gone. And he's trying to get them to stop hating and fighting each other long enough to form an alliance. It was all going okay until Aurene... Well, look, Irene crashed the summit and now she won't leave. Everyone's panicking and Joko's loyalists are ready to riot and Aurene won't listen to me and I don't know what to do! I'll be right there. Uh, okay, good. Meet Bram at Vitendi Vineyard and he'll bring you into the city. Wow, začal to pěkně z Mostra. Uh, taká menší rekapitulace, pokud jste nám neviděli předchozí nebo jste nějak zapomněli, co se dělo, tak v minulý, uh, v minulý části jsme zabili Joka. Teda, snad jsme ho zabili. Těžko říct, jestli se, se nějakým způsobem nevrátí, nebo buchví, co se stane, ale zabili jsme ho. Je to docela zajímavý rozhovor na konci, určitě se na příští video, protože tam říkalo, no, že jako to asi nebo úplně nejmodřejší, ještě když půjdeme po těch dracích a tom všem, že to je jako všechno rozbíjíme, že mu se snažil navodit takovou tu rovnováhu, tím, že nás tady zabije, no, tak jako něco to má do sebe. A teďka vlastně se, uh, jako už, jsou ty uh, lidi, ty Elony, už jsou svobodní, už je vůbec žádný Joko, prostě, mají volno, můžou si zvolit koho chtějí, můžou jim vládnout kdokoliv. Tak se snaží jako Uh, Udělali nějaký summit a snaží se udělat nějakou vládu, nějakou alianci A jaksi se trošku mezi sebou nenávidí a nesnáší uh, Takže lehce se to tam zvrtlo v době, kdy tam přišla Aurín na ten summit Takže tady mi se snaží všechno uklidit nějakým způsobem, že Aurín neposlouchá Takže my se teďka musíme dostat do nové mapy, tam kde, ten, kde je ten summit a nějakým způsobem to urovnat, říct jako Hele Aurín, jako, jako ona nechce odejít, takže musíme říct jako, lehce hele Aurín Oni jsou asi lehce nervózní z těch draků, jako možná bys měli někam pryč. Takže kam vůbec máme jít? Máme jít do Vaby, sem dle, a tam nás údajně čeká Brehem, který nás odvede do nové mapy, což je tadyhle, Jahai Bluffs, která nejspíš propojuje Vaby uh, tady z Domain of Korna. Takže takový lehký propojení, že ta mapa byla trošku jako úplně mimo tady podělená. Takže z do Vaby. Tak, nacházíme se tadyhle a tady někde by nás měl čeká Brehem. Ano, tady, ahoj Breheme. we don't get Oreen out of there soon, Udamishi and the others are gonna start a war. Again. Udamishi's at the summit? Yeah, it's been a weird day. You'll see when you get there. Don't want to cause a panic in the city, so we'll use the back way in. Old Corsair route, right under Joko's nose. We can head in there whenever you're ready. Whoa, okay. So we have a tiny, tiny, tiny protože nechceme způsobit ještě větší paniku, než tam je, takže se prostě proplížíme do města úplně kudy zadem, buchy kudy. A e, jakože Audi prostě se nechce dostat z toho města vypadá to, že pokud je to nedostaneme, tak začne další válka mezi těmi lidmi. Protože je jich tam myslel, že je těch frakcí víc, takže e, vezmeme přímo do Sh Shattered Nation, do nové části story. So, why is Aurene even in Jahai in the first place? She's been all over Alona lately, defending villages, cleaning up the branded, pretty impressive stuff. Joko hit Jahai pretty hard, so I'm guessing she swooped in to check on him. Seems like it took a lot out of her though. Collapsed, right there in the summit room. Collapsed? Do you think it's because of- Eating Joko would give anybody indigestion, but maybe she's just trying to do too much. She needs to pace herself. We've still got Kralkatorik to deal with. About that, Time you wanted an update on Kralk. Only we can't raise Kaz and Jori on the comm. She's starting to worry. I'm sure they're okay. Keep trying. Let me know as soon as you reach them. Ooh, uh, takže uh, tady se proč, jakože, vůbec Aurine A ona jakože celkově lítala po celý Eloně a chránila ty vesničany, čistila Brandit jako celkově docela zajímavé věci Takže pomáhala všem okolo, což je dobře, Eurín Pochvala velká, ale uh, vypadá to, že asi jí není úplně dobře, že se ještě jakože uh, dělá všechno na její síly, co to jen jde Prostě se snaží si dělat to nejlepší, co jde ne. A vypadá to, že uh, nenalítla do toho samitu jen tak ale vypadá to, že tam skolabovala přímo, protože prostě to na ní bylo moc. navíc ještě s tím, že je Joka, tak taky to asi nevílo úplně nejlíp. Takže by se měla jako, trošku jako klidit s tím, jako aby, aby to nepřeháněla. Takže já si budeme muset trošku domluvit, aby si taky trošku odpočela, protože kromě jako, jako tohoto co jí nechal Joko, tak si musíme ještě pořád nějakým způsobem s Katolikem Protože to je další problém navíc akorát jak si ho zabít ho nemůžeme, takže nevím, co s ním uděláme. A tady mi ještě uh, chtě, bych s, tě, s námi chtěl mluvit ohledně Krakatolika, ale ne, ne, nemůžeme se dovolat kas a Jory přes ten kom, Bůh ví, kde jsou, a začal si dělat starosti, takže snad jsou v pohodě a uvidíme, jestli se uh, dokážeme s těma spojit my nějakým způsobem. Ale nejdřív teda Aurín. Tak, máme tady uh, nějaký město. Jo, delegáti jsou uvnitř. OK. Jo, tady vidíte, že to prostě jsou úplně všichni z ty Elony. Jak, jak ty Awakene, tak prostě v ty Eloniani, prostě úplně všichni. A my tady můžeme pokecat s těmi lidmi. Představí. No, tak tady máme jakoby první frakci. To budou, to jsou vlastně, to jsou ty Awakened ty, ty zase říká jako, že jak můžou oslovat jeho smrt, ty už co pak už zapomněli, kolik dobra pro nás udělal, pro celou Elonu. No, takže to je první část tady, tady těch frakcí, takže já se nevím, že se to hádá. Tady, na, tady, tady, tady naproti budou asi Sunspíry a ty obyčejní lidi. A year ago they would have killed you without a second thought. A year ago they didn't have a choice. Now they're free. All they want is to feel human again. Give them a chance. Jo, tady jsou obyčejní lidi, kteří uh, tady ten říkal jakože, nebo říkala? Říkala. Že tamhle ty by tě prostě ještě před rokem zabili bez, bez jakýkoliv pošnutí. Prostě, uh, mrtvo, hotovo, vyřízeno. Ale teďka, že prý, jako předtím neměli na výběr a teďka na výběr už mají, protože byli předtím pod vládou Joka. A teď už teda mají uh, vlastní myšlení, můžou si jako rozhodovat sami za sebe. A pro máme dát šanci. OK, uvidíme. Jako zatím to nevypadá úplně nejlíp co říkají tam ty naproti. Tak, a co vy tady? No, takže teď je zase jako, uh, si připadá jako takový div, jakože divně a hloupě, že prostě uh, už je to dlouho, co byl naposledy jako nějakým člověkem nebo jako osobou, která jako jsem zase dokážeme myslet. Jo, takže asi vidíme ten hlavní problém tady, že prostě ty obyčejní lidi nedokážou přijmout ty evaku mezi sebe, protože jsou prostě mrtví. A jsou nemrtví, logicky. Takže jako uh, jako, ať nečekají, že jako uh, budou. Uh, se k ním chovat jako k lidem, což je docela smutný, ale tak jako potom, co udělali, a, je to těžké. No? Uh, <laughs> Sakra, kde je ten Utumishi? Já už tak nějak nespomínám, každopádně on počkat tadyhle venku, protože jako uh, kdyby ho uviděl, tak by se mohl začala třást jako pěst. Commander, welcome. Uh, do you think maybe you could uh, relocate your dragon? <laughs> she won't budge. I think she was waiting for you. Well, I'm here now. orine we need to leave. Let these people do their work. Ha! <laughs> Not even the so-called commander can control her. Urumishi, really? Whoa. Takže jsme přišli, tady, ten, tady to je ten u šit, tak už si, už si vzpomínám, jasně, už, už, ten Grand Vizier, už, už si vzpomínáme. A e, tak tady máme Aurin, která jak se neposlouchá, je tady prostě uprostě toho summitu, nebo byla, summit už se rozpustil, ale vůbec nechce. Takže e, on, on, teda říká, že tohle to je monstrum Aurin, jakože prostě sežrala e, teda toho Joka a zajím, zajím jako že hurá, komendy, tady se vítej, ale jako možná bys mohl přesunout toho svého draka trošku někam bokem. <laughs> Relocate your dragon. Dobrý, takže uh, ona se poslouchá, takže musíme ji přesvědčit uh, nějak víc asi. Maureen, let's go. This is no place for a dragon and you know it. Oh. All right. Now we're getting somewhere. I'll get her out of the city. Yep, yeah, for a little stroll, Aurene. Or maybe a long one? This is not how I expected today would go. Ne čekal to. Jasně, v pohodě. tady, komandér. Můžete mi pomoci kvalit Musíme to get tento summit on track. Jako, můžu s tím zkusit něco udělat, takže dobrý, přesvědčili jsme a Aurin, že, tato, že tohle není místo pro draky, že by teda měla si někam uklidit, jakože uh, v pohodě, dobrý, tady prostě draci nebudou. Takže v pohodě, ona to vzala jakože dobrý, krása, přesvědčili jsme ji a odťapala tamhle s Tajmy. Tajmy řekla jako, no nechceš na tam menší procházku, možná trošku delší za město, v pohodě, takže poslouchá, pohoda. Tak a teďka musíme uklidnit teda ty delegáty tady toho summitu, protože e, ...očividně očividně jim neudělal moc dobře, takže jdeme si pokecat. Representing Joko You remember Grand Vizier Udmishi? Former Grand Vizier. Your commander saw to that. And if you think I'm negotiating for one more second after you send a dragon to assassinate us... If that was my plan, you'd be dead already. Leave the summit now, and your demands leave with you. No, Fine. but I will be treated with respect, or I walk. Okay, they They Trošku, jako přechcali. Tím jak se byli přestrojení za teda ty evaknet a vedli tu armádu, že jako nemá nás úplně lásce. Takže tady ten reprezentuje teda všechny ty evaknet, což teda je teda super, no. A on jako říkal, že se sama bavit jako vůbec nebude a nebude sama vyjednávat, ne protože jako jsme na něj poslali draka, aby je zavraždil všechny. A my jsme řekli, jako kdyby, kdyby jako, kdyby, to byl můj plán, jako tě zabít, tak už bys byl dávno mrtvý, což je pravda. Takže jdeme na další skupinku. Tady jsou nějaký, jo, tady jsou Modern Crescent, hádám. Arkana Beru, yep. representing the Crescent. You're <laughs> back. Ahoj. I've died plenty of times, Commander. It never sticks. I trust we can put this incident behind us? Why, Zaim, I was the picture of diplomacy before the dragon showed up. Anyway, I'm sure we'll all get what we deserve. Jo, takže tady ten je docela v pohodě, jako i když jsme ho párkrát zabili, <laughs> protože on je zase živej, jestli se na něj takže dobrý, ale tohle to vzal docela sportovně, jakože

These people aren't going to play nice anytime soon. All that centuries-old hatred and distrust. I don't expect them to like each other. I just need them to agree on something, anything. New tyrant, maybe. Nothing brings people together like a common enemy. Ano, to są ty rozumniejsi, to już tej zaczynamy już jako z baktickich těm lidem. Takže teď máme teda Kosa na, což je jako reprezentant toho Order of Shadows. a ten říkal jako, že, že to tady byl celá cirkus, ještě teda předtím, než se objevil e, náš drak. A on, jakože asi bychom neměli čekat, že teda se všichni budou mít rádi a pohodička a potom teda co několik století teďka vlastně se nenáviděli a nevěřili si a podobně, takže uh, e, to trošku těžší, ale za jim říkal, že nečeká, že se budou mít rádi, ale alespoň, aby se na něčem shodli, na čemkoliv. Přičemž uh, tady ten Rým říkal, že teda by to bylo nejlepší, jako že kdyby se shodli na nějakým novým tyranovi, na nějakým společným nepříteli, což teda by mohl být v tom lepší případě král Katorik, protože to sjednocuje lidi nejlíp. Tak a nakonec tady máme teda uh, Buchy Kamala. Jo, Free Amy. Free Awakened. We've shed the chains of servitude for the promise of a new life, and we're grateful for the second chance. Oh, and by the way, I trust you got in okay. The route was my idea. Yeah, remembered it from my Corsair days. Thank you. Again. Jo, well, well, okay. yep. takže já tady asi uh, ještě přidám na zbytek toho summitu, ještě než se rozkecá. Takže uh, jako moc nevím, jaký je mezi nimi tady pořádný rozdíl, protože tamhle máme ty uh, Morna Crescent nějaký. Tamhle máme obyčejný, asi hádám, uh, ty loyalisty, uh, který jakože těžko říct a tady máme prostě Awakened, který chtějí si prostě dostat druhou šanci. No, je to tady prostě guláš jako prase. No a tímhle gulášem pro dnešek končíme. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud jenom dejte palec hru, napište také pěkný komentář a skutečně na Discord, protože tam probíráme zajímavé věci, postavšené oznámení, live streamy, no prostě všechno. Mějte se pěkně a uvidíme se příště. Ahoj!